Beránek, Sněhula, Jaroš, André, Zraška a mnoho další. Tak co dáme, pánové, těšíte se na dnešní večer? Super, pojďme dáme, pánové, na první zápas. Tak opět vás zdravíme při sledování gala večera Fusion Fight Night s pořadím číslem 14. Toto je druhý díl a my sledujeme Bohuše Lungrika, jak nastupuje ke svému fightu. Od mikrofonu vás zdraví Pavel Touš a společně tady se mnou Honza Voborník. Zdravíme vás. Veterán, jeden z veteránů a průkopníků českého MMA, Bohuš Lungrik. Bez pochyby jedna z velkých postav a opravdu pan, který má za sebou neuvěřitelné bitvy proti lidem, jako například Michal Materla. Bohuš Lungrik se konečně utká s domácím Petrem Berry Beránkem. Zápas tedy se domlouval asi dvakrát nebo třikrát a vždy nějaký zranění nebo něco tomu zabránilo, tak se ty dva potkají. Pro Berryho, který má velkou úctu k Bohušovi, je to velká výzva, protože zkušenost rozhodně v modrém rohu Bohuše Lungrika. A tady vidíme Petra Beránka, který nastupuje ke svému zápasu. Hvězda domácího Jetsam Gymu. Vidíte, sympatický klub, který většinou preferuje boj na zemi, když k jeho dispozici opravdu dlouhé ruce, dlouhé nohy. Tak dneska už je komplexním bojovníkem. Ne, to byl vždycky, myslím, ale vždycky mu radši chutnala ta zem. Hele, on má takový fáze. Já mám takový pocit, že on má opravdu za sebou stand-upovou fázi, pak má fázi, kdy se opravdu hodně věnoval tomu jitsu, tak jak si to teďka nakousnul, ale teď si myslím, že je to takový jako 50 na 50. No tak asi to bude dobrý elektrikář, když má tolik fází, hele. Ta kontrola bojovníků, prolížej si rukavice, jestli není bojovník namazaný někde jinde, než má být. Má nutnou výbavu, to znamená suspenzor, chránič zubů a tak dále. 41 let, 84,5 kg, 184 cm, má celkem 34 zápasů, 16 vítězství, 16 proher, 2 remízy, z toho 2 KO. Trenérem je Tomáš Hala, roh modrý, Bohumil Lungrik. V rohu červeném Petr Berry Beránek, trénuje pod lavičkou Jetsam Gym, 27 let, 84,35 kg, 188 cm, celkem má 21 zápasů, 12 vítězství, 9 porážek, trenéři jsou Martin Karajvanov, Martin Burkot a Zdeněk Dohnal. Dámy a pánové, roh červený, Petr Berry Beránek! Domácí Petr Berry Beránek a... Refrín tohoto zápasu je... Pavel Touš. Proti němu Bohuš Lungrik. Já jsem se hodně těšil na tenhle ten zápas. Tak já jsem se hlavně těšil na to, že už to konečně dopadne. Tak, tak, tak. Těžko se mi to typovalo, tenhle zápas. Bohuš Lungrik pro ně vždycky zásadní, jak začne první půl minuta fightu, aby se dostal do tempa. Jakmile do něj někdo vletí, vždycky trošku je v problémech, ale... Tady zatím nevypadá, že by ten Beránek je opatrný, to už chápu. Tady se trošku ztratilo rovnováhu. Kluci jsou na tom dost podobně. Stavbou těla, dlouhý ruce, dlouhý nohy. A Petr Beránek, velmi sympaticky, bez respektu jde do zkušenějšího a pohned. Tak teďka tam první
ubráněný pokus o poraz. Barry hezky si tam na to počkal. A nakonec je to on, kdo přibyl Bohouše k tomu pletivu. A hned pokus Bohouševo hod, ale Barry si dobře jednu ruku dal dovnitř toho klinče. A znova vrací Bohouše na pletivo. Tak teď je teda jasně vidět, jak je na tom Barry dobře silově. Hmm, určitě. A zase ubráněný takedown, nebo poraz teď momentálně. Vypadli oba dva, nepodařilo se Bohoušovi hodit. Dobrá přední přeskryt. Našel jsem cíl znova. No, teď tam Barry trefil. Teď ji Bohouš trošku zahulil, znova ta trefená přední ruka, zadní ruka. Pět. Ta překvapující průběh zápasu. Tak další nepřipravený pokus o takedown. Ale teď trefený zvihák na bradu a vidíme tady konec zápasu. Musím říct, že Bohuš byl mimo, když jsem přišel k němu, opravdu to byla trefená kombinace, která Bohuše uspala na pár sekund. A velký překvapení pro mě, takovýhle průběh zápasu. Jo, tenhle průběh zápasu je určitě velký překvapení. Musím pogratulovat Petrovi Beránkovi za předvedený výkon, koncentrovaný, takhle to má vypadat, gratulujeme. Skvělá dominance a odměna pro domácí fanoušky. No, Bohuš to má plný kecky, opravdu to byla trefa. Odkud to přišlo? Dámy a pánové, vítězem v prvním kole po minutě 58 sekundách se stává Petr Barry Beránek! Hodně cenný vítězství pro Barry. Určitě, důležitá výhra jak pro psychiku Petra Beránka. Pro Bohuše, 41 let. Si funguje to v postoji, když potřebuješ. Přesouváme se na další MMA fight na 3x5 minut, minus 93 kg. Takže Michal Snup Těšík. Ještě o váhu víš. Tady ho vidíme, nastupuje proti domácí hvězdě JJovi Gottwaldovi. Michal Těšík, velmi odolný a silný soupeř. Taky hrozný sympatiák, aha. Vidíte, že s ním přichází do rohu Atilka, Atilavek. Bývalý light heavyweight champion Bellatoru. Ale věnujeme se Michalovi, jak už jsem říkal, velmi sympatický sportovec, v první řadě sportovec, vychovaný, vždycky slušný a kluk, který taky žije pro sport. Tohle to byl pro oba důležitý fight, oba dva velmi dobře připravený bojovníci, hlavně silově. Sám jsem byl zvědavý, jak to bude probíhat. Velká zkouška pro JJ je? Určitě, JJ je vždycky skvěle připravený, ale má trošičku problém s tím tlakem na soupeře, spíše to bodový bojovník, ale zlepšuje se fight od fightu a tohle to byl právě ten zápas, který měl ukázat, tak. Jak to s tím profesionalismem myslí vážně. Tak oba jsme s ním prožili oba dva šampionáty a musíme říct, že je opravdu hodně sympatický borec, s tím hrozná legrace, hodný kluk. Je to frajer. A taky rizí sportovec. Velký playboy. Ano. Měl tam, jak je to dlouho, když šel s Jakuzou? Ještě to už je, no to možná díl, ale to bylo ještě sasazu, no. Tak měl malinko spadnul, tenkrát prohrál velmi rychle s Eldarem. Malinko tam spadnul do díry psychicky, ale kluci v Jetsamu samozřejmě ho v tom nenechali. Vytáhli ho z týhletý takový trošku kyselý fáze a teďka, co předvádí poslední rok, dva, je
pecka. Jo, je to tam, prostě to někdy přijde, mu to přišlo brzo, ale o to dřív je zpátky a uvidíme, jak se mu bude dařit tohle fajtu. 9,20 kg, 187 cm, celkem má 9 zápasů, 4 vítězství, 5 porážek, trenérem je Attila Vek. Dámy a pánové, chmudrý Michal Snoop Těšík. V rohu červeném Jan J.J. Gottwald, trénuje pod lavičkou Jetsun Gym Brno, 23 let, 93,5 kg, 193 cm. Celkem má 5 profi zápasů, 4 vítězství, 1 porážka. Trenéři jsou Martin Karajvanov a Martin Burkot. Dámy a pánové, roh červený Jan J.J. Gottwald. Takže zkušenosti na straně Snoopa. Referee do zápasu je Jan Hanzák Boborník. Přesně tak, JJ. To je tam velká. Vypadá jak o váhu, veš, i když opravdu Michal Snoop Těšík je kus siláka. Tak jdeme na to. První kolo tohohle důležitého fajtu pro oba bojovníky. JJ je navíc doma. Ale zase to je na ně vidět, že opravdu už má tu hlavu dobrou, protože to baví, naprosto v klidu. To baví. Jsou zápasníci, na který to spadne, když startují doma, a JJ to doma baví. To je hrozná devíza, když umíš fajtovat doma. Určitě. Když se opravdu umíš oprostit a nabije tě to. Je dobrý pohyb obou bojovníků. Dobrá zadní. Vidíme přesně to, co jsem říkal, JJ odbírá ty ruce, ale podle pravidel prsty směrem nahoru. Oťukávání, ale v této váze každá rána teda pořádný hřbitov. Oh. Znova zadní ruka, předtím dobrý low kick na přední nohu, na kterou má Snoop hodně vepředu, a opět na vnitřní koleno. Teď si ho JJ dobře otečku, ale nahoře i dole. A hezky pracuje se vzdáleností JJ. Michal je tam hodně opatrný, je vidět, že má opravdu velký respekt. Respekt no, velký. Ale teď taky dobře. Tam byl krásný low kick, naskočený. Ale dobrá kombinace. JJ si krásně hlídá to, aby měl neustále víc nabodováno. Teď chytil tu přední ruku a uznale pokýval Snoopovi, že našel svůj cíl. Jo. A opět, teď tuším zadní ruka, ale okamžitě JJ vrací. Teď už je to Michal Těšík, který začíná makat na svém soupeři. Která našla svůj cíl od Michala Těšíka. Ale nevidíte tam na tváři JJ naprosto žádnou reakci, což je samozřejmě taky už jako součástí
součástí té profesionality nedat na sobě znát, jestli vás ten soupeř trefil, takže to opravdu cítíte. Opravdu Honza Gottwald zraje jako víno. Můžeme se jenom těšit na to, co nás čeká v jeho kariéře. Zase dobrý low-kick od Michala Těšíka a dobrá kombinace od JJ. Zatím se ani jednomu, ani druhému nechce na zem, není tam žádný náznak. Vyhovujeme to obou, tohleto hledání cíle v postoji. Tady je ta přestřelka. Tak. Dobrá zadní a hned noha. Pokračuj v tom, JJ! Jsme slyšeli pozbuzování JJ, ať maká, přesně dělá to samý. Dobrou radu z publika jsme slyšeli. Já myslím, že byla dokonce z jeho rohu, právě od jeho trenéra Martina Brukota. Poslední 10 sekund prvního kola, který se odehrávalo v tomhletom duchu nějakých lehkých přestřelek, ale za delší provaz tahal určitě JJ Gottwald. Tak, tady můžeme do druhého kola. JJ doplatil trošičku na to, co v prvním kole dělal skoro celou dobu, to znamená neměl ruce v pěst. A viděli jsme tam, že si ten jeden z těch ukazováček vykloubil, takže teď už se na to bude dávat rozhodně bacha a trošičku ho to bude stát aktivitu. Vidíme, jak se s tím poradí. Tady už vidíme, že opravdu se snaží hlídat ty ruce a mít je v pěst. A v podstatě pokračujeme v tom, co jsme viděli v prvním kole. Míša Tešík neustále v tom pohybu dopředu, ale Honza Gottwald velmi šikovně z ústupu kontruje. To jsou tvrdý výměny a Michal Těšík pochopil, že nemůže zůstat jenom v defenzivě, že musí tak začít útočit, jinak začne ztrácet fight a vidíme, že teď je to on, kdo se honí svýho soupeře. Přečet JJ a poslal tam hned round kick. Tvrdý jsou teda. Michal Tešík má neskutečný low kick. Teda. Dobrá zadní, to je vidět, už se podepsala na tváři Michala Těšíka, že to umí trefit. Ale i ten low kick je jedovatý od JJ. Tohle to jsou teda tvrdý údery do stran a hlavně teda ten zadní úder, podání JJ, nachází neustále svůj cíl a už se podepsal opravdu na tváři Michala Těšíka značnou, nebo zanechal na tváři Michala Těšíka značnou stopu. Ale i přesto Michal furt v tom pohybu valí neustále dopředu. Je to až až si myslím malinko kontraproduktivní pro něho, protože tam není ten moment překvapení. Jo. Ten pohyb je takový, řekl bych, trošku stereotypní. No je to o tom, že pokusit trošku ho načapat. Ale je to velký oktagon, musí si ho najít, tam někam dotlačit, ale JJ má velmi dobrý pohyb na nohu a to je zase ta zkušenost, že vidíš, neustále se točí do středu oktagonu, nenechává se zatlačit. Ale to určitě, ale mohl by měnit rytmus toho, víš, toho pohybu. No a směr, jo, to je do protipohybu toho JJ. A teď našel konečně to, co potřeboval, ale zase JJ prostě zkušeně. Teď je trošku defenzivě. Ale furt z toho bruje. Já jsem opravdu překvapený, že teď Michal Tyšík v této pozici, kdy tlačí se pořád před sebou, se nesnaží jít. Ale tvrdý kopy, že se nesnaží přejít na tělo JJ, protože to Michal je opravdu silnej.
tohle je hrozně vidět, tady musí... Vůbec není ani náznak toho, že by chtěl jít na tělo Žižďovi, což by měl vzhledem k tomu rozsahu končetin. Že zbytečně akceptoval ten způsob boje, který tomu JJovi evidentně strašně vyhovuje. Já musím pochválit JJ za to, co předvádí, hlavně teď z taktické stránky tím svým pohybem, protože opravdu Michal Tyšík se snaží tím dostat a zase okamžitě změna směru do středu oktagonu, trefit úder, jak se jich pletivo pryč. Jakmile tam něco spadne ze strany toho Michala, tak se ten JJ snaží vrátit to tam minimálně dvakrát. Jo, je to... Okamžitě pryč, to už je zkušenost. Je to taktický, přesně. Na Michalovi už je teďka vidět, že opravdu jako tak nějak začíná spolíhat na to, že to tam dřív nebo později spadne. Teďka to tam teda nádherný zvedák. Posledních 10 sekund druhého kola. Dobrá, zadní a zase high kick na takový polo high kick na hlavu a bezpečně jde i druhé kolo do červeného hru a vidíme znova problémy JJ s jeho prsty na rukou a je větě zraněné. Tak Martin Karajvanov se naučil nahazovat vykloubený prst na tomhle tom velevečeru. Teď teda ale dobře Michal Tyšík přečet pohyb JJ a poslal mu tam zadní ruku. Ale... Tak já myslím, že Míša už teďka věděl, že to asi bude... Že musí ukončit před limitem. Přesně tak, že to neurve na body. Že pokud chce tenhle ten zápas vyhrát, tak bude muset toho JJ seknout. Což samozřejmě diváci určitě budou kvitovat. Teď to ale vrátili s úrokama JJ zadní ruku na bradu. Znova tam prošla mezi rukavice Michala Tyšíka. Dobrá změna pohybu, změna přední, zadní ruka, střídá gardy JJ. Teď tam byla nádherná zadní, ale od Michala. Ten JJ má taky tvrdou bradu. Zápas tady se musí líbit neustále v pohybu, v tempu, úder za úderem, ani sekunda nějakého změny nebo zpomalování pohybu a víceméně ten samý průběh. Michal se snaží najít JJ v oktagonu a kdykoliv se k němu přiblíží a pošle úder, tak dostane dvakrát tolik, takže zatím se rozhodně má JJ zápas pod kontrolou. Na druhou stranu ten Michal furt zůstává nebezpečný s těma svýma šupama, prostě tam fakt jako je vidět a neskrývá to tam, že čeká na ten jeden úder, když se tam opravdu trefí. A to zadní, teď jsme tam viděli, to už je po několikátý, ale to JJ ví velmi dobře. Já myslím, že teď, jak jsi říkal, v tom druhém kole by Michal Tyšík měl zkusit něco jiného, pokusit se překvapit, protože rozhodně může, protože bombu má a sílu má jako bejk. Sympaticky teď opravdu u diváků se fight líbí, tlačejí oba bojovníky, hlavně domácího. A zase... Teď tam ještě mohl přidat ten třetí úder. Třetí úder, je to pořád o dvou úderech, to je ten hlavní problém Michala Tyšíka v tomhle zápase. Jo, raz, dva a stop. Nic dalšího. A to se dá uhlídat. A tvrdý low kicky teda. Ale to tam lítá na obě strany. Zase zadní, o který JJ už má úplně všechno dneska a bez problémů musí hlídat. Na to, co ti kluci sežrali za low kicky, tak je pro mě až překvapivý, jak rychle se furt hejbou. Spusto, nebo teď nevím. Přesně se diváci
Svědčí o tom, jak ten zápas musí být tvrdej nebo těžký pro oba bojovníky, ale teď těch pulzuje adrenalin a bez ohledu. A bez ohledu na to, co má na noze JJ, tak bez nějakého omezení tam posílá ty kopy nekompromisně. Další věc, která se mi teda teďka jeví strašně sympaticky, je to, že ten JJ, přestože věděl, že má to v podstatě v této fázi ten zápas pod kontrolou za předpokladu, že ho ten Michal neukončí, tak se nevyhejbá boji, neustále taky se snaží, prostě furt je tam ta žízeň po finiši. Je to to, co říkáme vždycky při poučení. Jo, nespolehej na body, tak. Chtějí vyhrát v každou vteřinu toho boje, pak se nemůžeš stěžovat a to vyznávají oba dva. Opravdu to je znaku nějakého vyloženého taktizování se dává po sobě. Opravdu koukáme, sledujeme teďka posledních 15 sekund tohohle zápasu. A teď JJ teda stupňuje tlak a začal tvrdě tlačit Michala Tešíka, který je v defenzivě a už víceméně se snaží přežít konec toho třetího kola. A ještě pozbuzování. Nádherný zápas, podání obou bojovníků. A krásná bitva, teď tam vidíte závěr na ten... Ej, ale teď to děsivý, ježišmarja. Je to tvrdák, no, klobouk dolů. Zápasu se 3-0 na body stává Roh červený JJ Gottwald! Velká radost. JJ Gottwald ty přes lehkou limitaci podání zranění ruky dokázal tenhle ten fight vyhrát. Ej, tady to vidíme, to je šílený prsten, to bylo hrozný. Tak. Adam Horvát. Toho už jsme v Brně jednou viděli, kdy nám strestal Andreje Srašku. Teď ho tady vidíme opět, ale proti Vasilu Ducárovi. Minus 84 kg MMA na 3x5 minut. Vasil Ducár nastupuje po dlouhý době do oktagonu v MMA, ale teď se věnujeme právě Adamu Horvátovi. Já se nepamatuju, to řekne Petr Wagner při představování, ale tuším, že nějakých 195 cm dlouhý jak týden. Je strašně vysoký ten kluk. Velmi sebevědomý, velmi kvalitní bojovník. Zdravě sebevědomý, tím myslím. Tak. Rozhodně nearogantní, ale opravdu sebevědomý, koncentrovaný fighter. Bez respektu. Ani k takovému jménu, jakým už dneska bez zesporu Vasil Ducár je. Jak už se zmiňoval, poprvé budeme mít tu možnost sledovat Vasila Ducára na Fusion Fight Night Series jako MMA zápasníka. Už ho tady máme. Skvělý člověk, skvělý kluk, skvělý sportovec. On je skvělý bojovník. Ano. Tady vidíme Karla Kaisera, jeho trenéra. Tak. Kluci jsou opravdu celý tým Karla Kaisera a Muay Thai Brno jsou parádní reklamou na bojový sporty. Když mají nafrněnou jako nástupovku, no, tak určitě nejsou. Ale jako je zatím obrovský kus práce, takže můžou být i trošku nafrněný. Ale hlavně vlastně ten progres v postoji těžkých vyhraných zápasů venku, kde na ruku na srdce ve stand-upu prostě moc nevyhráváme, tak. Tam pokud někoho neseštípeš, tak nevyhraješ. A to je právě případ Vasila Ducára. Který se to bere k srdci a seštípe. Nenechává nic náhodě, seštípe. Se nám tam mihnul i Tigran Přesian. Tady ho vidíte. Kluci nemají problém spolupracovat oddíly brněnský mezi sebou, chodí navzájem na přípravy stand-upu, je MMA právě Vasil Ducár ke Karáčovi a opačně. Brno opravdu funguje. Každý
velmi očekávaný zápas, do kterého i Vasil, ty jsi zmiňoval, že jeho soupeř velmi sebevědomý, Vasil nastupoval zcela správně, s velkým sebevědomím, chtěl se ukázat brněnskému publikum. Že dokáže i jako MMA zápasník ukázat to, co chtějí lidi vidět. No a pojďme na jednotlivou představovačku v rohu modrém. Adam Horvát trénuje pod hlavičkou KCL Bach Team, 24 let, 84,4 kg, 195 cm. Má celkem 4 zápasy, profi, 195, je porážka, trenérem je Vančik Nandor. Dámy a pánové, roh modrý Adam Horvát! Naproti němu v rohu červeném Vasil Lucar, trénuje pod hlavičkou Muay Thai Brno, Valetudo RK z Nojmo, 27 let, 84,4 kg, 189 cm, celkem má na svém kontě jeden profi zápas, který skončil vítězstvím, KO vítězstvím. Trenéři jsou Karel Kaiser, Rudolf Kříž, Saša Pohun a Miroslav Janský. Dámy a pánové, roh červený Vasil Lucar! Refrím tohohle zápasu je Jan Hanzák Voborník. Vasila Lucara čeká. Protect yourself all time, follow my instruction, watch your target. Fight every single second of the fight for the win, okay? If you will touch us, do it now and go back to your corner. Good luck. Slyšené na hadu angličtinu v podání Honzy Voborníka. Ano. Tak ještě se vrátím, Vasile Lucara čeká po dlouhý době podstatně zkušenější soupeř, než je on sám, to se často nestává. A uvidíme. Adam Horvá taky ví, koho má proti sobě, tak rozhodně se asi do přestřelek pouštět nebude. To by nám muselo dopadnout dobře. No a okamžitě je to tady. Zkrácení. Ale pěkně to teďka Vasil uroval. Jo, tak silnější i nejenom, že bude, ale je to i vidět. Ale zase tady nádherné zachycení na triangle, tak teď potřebuje Vasil opravdu. A zamknul se okamžitě do toho a tohle to se zřejmě. Akorát si tam zacvakne. A máme po zápase, to je MMA. Adam Horvát nádherně. A nejenom uškrtil Vasila Lucara, ale i uzemnil Brno, kde neskutečně rychlém zápase, aby cenu přišel předat. Tak to zamrazil jak Vasila Lucara, tak kompletně celé Brno, protože hale nebyl pár sekund cítit ani špendlík. V 46 sekundách se stává Adam Horvát. Gratulujeme, naprosto zkušeně. Bez... Skvěle, načapal. Přesně tak, to tak je, jo, to musíme ale gratulovat. Vasil Lucar to dnes hodně těžko. Všechno zlý je k něčemu dobrý. Přesně tak. Vasil Lucar nám slíbil, že bude všechno jinak příště. Že bude všechno jinak v jeho příštím MMA zápase. A my mu to věříme a z celého srdce přejeme. Tak, main event dnešního večera. Dano Hromek nám nastupuje do oktagonu. Fero Starý, jeho trenér s Hanumangim Praha za ním. Proti němu bude nastupovat domácí Kometa Matěj Many Peňaz. Ale teď Dano Hromek, Hanumangim Praha, očekávaný zápas talentů stand-upové scény. To taky není první termín, viď tohle, taky se jo, to... Určitě mám pocit, že už se to dohadovalo. Mělo být tenhle ten zápas. Takže jsme samozřejmě velmi hrdí na to, že to nakonec dopadlo u nás, tenhle ten matchup. Skvělá práce do Brna, Martin Karajvanov. Pozdravujem nejen jeho. No a naproti němu v rohu červeném přichází
domácí borec Matěj Money Peňa. Teďka na nás zahrozil Petr Wagner. Matěj, nejenom, že mladý je, ale mladý opravdu vypadá, je to takový klouček, ale nechce se zmást. Je to přesně ten typ, kterýmu byste chtěli dát 5 korun na zlazlinu. A hlavně bude asi hrozně bohatý, protože Money je přezdívka Matěj Peňáze, takže rozhodně to dělá jenom pro zábavu, protože pro peníze už nepotřebuje. To je taky sympatický. Matěj byl chvilku zraněný, měl problémy s kolany. Nebo... Mám navíc pocit, že poslední fight v Brně prohrál proti borci z Idrany Jimu. Či se nemůžu zápohlavit bavit. Ne, poslední zápas si myslím, že tohle to není první zápas po... Aha. Pozor na to, jo? Pojďme na jednotlivou představovačku. V rohu útrem Daniel Anonymous Hromek trénuje pod lavičkou Hanuman Jin Bratislava. 23 let, 187 cm, celkem má 44 zápasů, 36 vítězství, 7 porážek, 1 remízu, z toho 3 KO. Trenérem je Fero Starý. Dámy a pánové, roh moudrý Daniel Anonymous Hromek. Ano, Hromek. Znám ho, velký tvrdák, dokáže stát. Tak slyšeli taky. V rohu červeném. Velmi zajímavá bilance. Matěj Manipeňa trénuje pod lavičkou Jetsanjim Brno. 20 let, 191 cm, celkem má 36 zápasů. 32 vítězství, 4 porážky, 16 KO. Trenérem je Martin Karajvanov. Dáme pánové, rok červený. Matěj Manipeňa. 16 KO. 20 let, 34 zápasů. Z toho 16 KO. To je zkušená vizitka. Tohodle zápasu je zkušený Petr Balej. Takže máme tady main event úkole večera Fusion Fight Night 14 z brněnského Bobby centra. Matěj Manipeňa proti Danu Hromkovi z Hanuman Gymu Bratislava. Thai boxing 3x3 minuty. A pojďme na to. Peňas opravdu hned od začátku. Tak 16 KO nenazbíráte náhodou. Dano Hromek tam pár bomb nachytal od Matěje Peňaze. Danovi zase kolo pěkně. Slyšíme i slovenské fandy, který se tam Dan Hromek přivez. Dobře načasovaný low kick na přední nohu do pohybu Dan Hromka. Oh.
Matějovi tam zatím chodí to, co potřebuje, teď trošku teda i to, co nepotřebuje, Dano Hromek teda tam prošlo. Tohle Dano Hromek opravdu nepotřeboval. Dobrý. Oh, a dobrý lokik na přední nohu a předtím dobrý pohyb tělem, když se vyhýbal těmu high kicku. Oh, ale dobrá kombinace Matěje Peněze, který teda má zatím první kolo naprosto pod kontrolou a je to ten, tvoří a trefuje. Ale znova, ale teď teda dobrý kontr. Oh, a koleno. Pěkný koleno. Teď ukazuje Dano Hromek svou tvrdost, kdy po těch inkasovaných úderech by se nic nedělo. Opět jsou high kick, ale zachycený. Znova. Teď teda na neskutečný nástup. A opět znova. No to neuvěřitelný, že po těch úderech. Teď tam vypadl chránič, jestli se nepletu. A leží tam, jo, leží tam. Leží tam Mampis, teď ho má Petr Balej před sebou, tak. A odečítání bodů právě pro Modrý roh. Tak máme konec prvního kola, kde na konci prvního kola Dan Hromek trošičku netakticky si nechal sebrat bod. V kole, který prohrál, takže... No, můžeme taky obohatit vizitkovou zápasníku, co se týká Daniela Hromka, tak má evropský... Si nemyslím, že to bylo úmysl. ...z roku 2014, ale... taky titul Euro... No, ale myslím, že tak to bylo posouzený. Bylo, no. ...titul organizace VKU 2013. No a naproti tomu Peňáz, mistr Evropy VKN 2017 Muay Thai, mistr České republiky CMTA 2015 Muay Thai. Na to má referí právo. Mistr Evropy VAKO K1 2015 nebo mistr světa VAKO. Tak tady vidíme velmi sympatickou 2014. Dvojku. Teď teda opravdu před námi si to vychutnal kameraman. Kopčí sout. Zase s námi aktivní pohledný první kolo, který ovládnul jak výkonem Matěj Peňáz, tak ještě plus minus bod pro Dana Hromka, takže naprosto jednoznačně Matěj Peňáz první kolo. Matěj má takový hrozně nenápadný styl, vypadá to jako, že se nic nebude dít, ale jak má dlouhý končetiny, tak to tam najednou vždycky někde najde. Ale neskutečný, z jak krátké distance je schopen trefit high kick, prostě kopa high kick. Ale maká mu tam krásný. I ta zadní ruka. Tohle je opravdu nádherný soubor. Opět trefená přední ruka do pohybu. Matěj Peňáz skvěle časuje a umí najít soupeře, který zatím v defenzivě, i když se snaží. Je vidět na Matěji Peňázovi, že poměrně hodně trénuje i se zápasníky MMA, což je málo kdy to vidíte, jak on krásně kontruje z ústupu. Jo. Většinou ten klasický tajský pohyb je neustále valit dopředu. Tak ten Matěj opravdu nemá vůbec, a naopak i to tam aktivně zapojuje ten pohyb dozadu a z toho ten bleskový kontra. Teď to tam vidíte. Za úderem poslaný high kick netrefený. Jo, chytře si ustoupit. Pět. Změnit ten úhel a potom tam odtud trefovat. Tohle to je opravdu překrásný moderní stand-upový zápas. Tak, 1-1.
úder pro Matěje na, na cestu pěkně do rozkroku. Krásná přímka. Řákuji docela tvrdý high kick, který konečně našel svou cestu a Dano Hromek se kácí k zemi po perfektním high kicku a kombinaci úderů. A Hromek je tvrdák, žádný problém, jdeme dál. Opět. Úder za úderem nachází svý místo. A teď teda Dano Hromek žere všechno. Opět znova, teda se. Opravdu. No, máme tady dobrý počítání. Matěj správně vyhodnotil to, že teď je ten správný čas to tam všechno naposílat. No, trošku nešťastně Dano Hromek rozhodil rukama, co jsem měl dělat. Teď studie Ring Girl. Coach's hand. Momentálně má Matěj Majní peněz zápas naprosto v rukou, dvě počítání, v každém kole jedno. Ne. Plus minus bod teda v prvním kole, takže teď by musel opravdu Dano Hromek asi předvít buď ukončit fight před minutou a opět to sama, ten samý příběh. Dobře trefen round kick. Ale ne, Dano Hromek nic nevzdává, jde pořád, hledá Matěje. Hej, ale to teď teda... Zase trefený úder a... Tak já myslím, že Ondra Spejbl Hudník to někde zmiňoval. Ten Matěj Peňáz má naprosto dokonalou stavbu těla pro Thai box. Ale koukejte. Ano, Hromek ukazuje svou tvrdost a teď je Matěj Peňáz v problémech a svazuje soupeře, aby si odfrknul. Protože teď nakoupil taky. Trošku mi připadá, že na rozdíl od Dano Hromka, Matěj odchází silově. Tak možná je to i malinko taktika, že ví, že má nabodovaný dvě kola. No, si nemyslím, že to je taktika, teď je v problémech. Teď to tak nevypadá. Jo, vidíme opravdu... Snaží vyset na svém soupeři a nebrat cíly, když to Dano Hromek servát chce a potřebuje hlavně. Přesně tak, potřebuje. Má na to ještě minutu, aby převrátil tohleto zápas se svým prospěch, ale Matěj si to hlídá velmi dobře. No, ale koukejte, tam padá ten Hromkovi. Tak teď už Matěj Manej Peňáz šikovně sbírá sekundy. Posledních 30 sekund tohoto zápasu a i dnešního gala večera. Dobrá přední od Matěje Peňáze. Teď už se zas našel. Zase dobrá trefená přímka v přední. A poslední 10 sekund. A ještě krásný kombo od Matěje, který už teďka ví, že není kam šetřit síly. Tak já si myslím, že naprosto jednoznačně Matěj Peňáz vyhrává tento fight. Uvidíme ještě, jak to viděli budoví rozhodčí.
Ale vzhledem k počítání a minus bodu v prvním kole. Dámy a pánové, vítězem tohoto zápasu 3-0 na body se stává roh červený Matěj Mani Peňas. Je to tady, Matěj Mani Peňas vyhrává svůj fight v Brně, je to poslední zápas dnešního večera. My vám děkujeme za sledování a zase někdy příště od mikrofonu vás zdraví Pavel Touš a společně se mnou Honza Hovorník, zdravíme a děkujeme všem našim věrným fanouškům, Evě Toušové i všem ostatním. Mějte se krásně a zase někdy. Díky.